No, dobrý. Jeden směr, šipka druhý směr. Dobrý. Tam půjde vlastně X. Ale X je nějaké divné. Tam má chyba něco. Ne, to oni jsou zle rozložené, nie jsou úplně přesně. Dobré. Případně. A ještě čo malo být? Čo tam je X. A tyto vrchné dve, čo bude. Aha. A ještě to byla ta plná světivost? To bylo plné světění a teraz ještě noční režim. Teraz je to vlastně denný. Teraz je nočný. Nočný. Dobré.